Ahoj, opět vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpajzlíky. Trpajzlíci obléhají černý krak. Já potřebuji ale trošku tady udělat pořádek v těch našich jednotkách, protože jsme dostali lehce na budku. Nebo na budku jsme nedostali, ale byli jsme lehce zraněni. Kolik je tam? 75. Já budu schopen přerozdělit tenhle jeden regiment mezi ostatní. 10, 10, 10, 10, to je 40. A mi zbyde možná jeden, dva vojáci. A uděláme to, tak když takto vykopneme ten regiment. Budeme být plný stavy, ale... Ne, všechny se podařilo to. Ještě, že se neživím matematikou. A tady je to horší, Tady je to horší hlavně v rámci okryho pekelníka, který já se obávám nejhoršího při útoku. Hlejte se, víte co? Quick save, kdyby umřel, tak si to nahraju a uděláme to znova. Když se mi do toho moc nechce teda. Ale nechce se mi to bojovat, je to zbytečný tohle bojovat, takže jdeme na to. Neumřel, sláva, hurá, konečně. Výborně. A my to budeme okupovat jenom, my to nebudeme lootovat, my to jenom budeme okupovat. Výborně, zajistili jsme provincii, vrátili jsme černý krak trpaslíkům. Hurá, sláva. Hezky se vrať sem, tak a budeme doplňovat. To nám zvýší ještě doplňování. To by dáme co? Tohle to by bylo dobrý, ta vitalita. Lightning Strike, nebo Lightning Strike, Battle's Benefit, Present. Global Recruit. A co on má tady za vylepšení? Leadership? To je velení, obrana, my budeme trošku muset vylepšit tu pěchotu pak. Tak, dáme zkušenosti novým rekrutům, to se vždycky hodí. A i tady to budou ještě zkušenější rekruti. Ty si zasloužíš nový bodík, tak ti ho dáme, specialisto. A barak Davasbak by si zasloužil nový barák. V Černém kragu, jak to vypadá? V Černém kragu vypadá to takto, to budeme bourat, teda necháme to pouze v karak dronů, ten je takový hezky tady v bezpečí. Tam se to bude hodit. Příjmy úplně teďka nepotřebuju. Tohle je ale dobrý. Jo, minus 30% cena rekrutování těch Ironbreakerů a Hammererů. Já nevím, jak se jmenují. Kladivou nebo já si pamatuju ty český překlady. A ještě zkušenost pro ně, to je super, to si asi dáme. I ty hromovládní, ty se mi docela líbí a kanon. A upgradeujeme celou armádu. Záleží teda, co se stane s Grimgorem, pokud Grimgor padne, tak se budeme moci vrátit. A vylepšit naši armádu, pokud ne, tak... Tak nevím, co budeme muset zůstat. Veřejný pořádek by se teďka docela hodil v této provincii nastolit. Je zde nějaká... Není tady žádná nákaza. Dobře, růst. Dáme veřejný pořádek. Pro tentokrát. Tak, obsadili jsme tuto provincii. Tady je... tady je Karakazul. Kde má ještě? Kolik má sídel? Dvě?
pět sídel. On šel na jih, ten Grimgor, proto jsme ho nenašli. Byl na jihu. My jsme až osmí, my jsme byli první dokonce dlouho, ale jsou před námi teďka knížata a dokonce zelenokožci. No, Grimgor, ta jeho armáda, ta je poměrně velká. Obchody zatím stále nemůžeme, protože jsme tak debilně uzamknutí. Já se potřebuji zbavit tohodle z toho. Jakmile tohle padne, tak máme přístup k ostatním frakcím. A budeme moci začít tak nějak jako obchodovat. Karakazul by, myslím, že by mohl přijmout naši dohodu o neútočení a to je všechno asi evidentně. Tak jo. A dobře, co se děje tady? Tohle asi prohraješ, Birnote, Grundadrak. No jo, prohrál to. Zelenokožci získali své sídlo zpět. Krvavá ruka jde na mě. Toho zničíme brzy. Vy chcete, jo, oni požadujou ještě, abych já zaplatil a požadujou vojenskou alianci. S kým válčej? Zelenokožcema válčíme se stejnýma frakcema, ale já vám platit nebudu, pánové, já vám platit rozhodně nebudu. Klan Angrund, výborně, našli jsme další frakci. Tohle se musíme zbavit. Ale postupně. Ale Bron Gundrikson, inženýr, master inženýr. Co ty máš za vlastnosti, kamaráde? Boosting cam, steel technology, wound, block army, specialist. OK. Ballistic calibration. Jo, ten podporuje střelce. Jasně, bitvě podporuje střelce, dobře. No, můžeme ho vyslat. Ty vole, ten vypadá dobře, to kladivo s tím ozubeným kolem. Puška tady. Super. Hodně super. Tak, tyhle parchanti si myslí, že mi dobí železnou skálu. Já si tím úplně nejsem tak jistý. Protože my tam pošleme okryho pekelníka. Ha, to by mohlo stačit, tak. Nic odemknutýho nemáme. My můžeme teoreticky začít verbovat globálně, protože ta cesta domů bude asi hodně. To asi úplně jen tak nezvládneme. Tu cestu domů, takže okej, my ještě nemáme ty dlouhovousí a tyhle ty joudy. Ty jsou až tady, že jo? Longbeards. No, já bych stejně měl, ale zajet domů. Ironbreaker jsou tady až. Potřebujeme čtvrtý. Kolik na to potřebujeme? 4, jasně, a to bude trvat hodně dlouho. Já stejně potřebuji zajít domů, protože oni budou mít zkušenosti právě. Právě, když je budu verbovat tady, v téhle provincii, že jo. Je to tak. Díváme se. Teď to dostávám. No já je vlastně ještě nemám, ono tohle mě ještě není postavený, takže se stejně nemůžu co podívat. Co jsem tady chtěl pak stavět za ty budovy? V těch dalších provinciích. Tohle s tom. Gyrokoptéry, jasně. Tady co budeme stavět?
Mě zajímá. Zatrolená hlavolamka. Abychom mohli postavit tohle. Ve Squighornu asi ani ne, ale v těle z těch Pillars of Grungny. Tady, Karakadrin vypadá, že se nemá k tomu, aby zautočil na Mount Gundbad. Koukám, že Zubar, zuby nechty se brání útoku nemrtvých. No, tak to bude ještě zajímavé. Barundi ne, ty bys mohl za... Jo, ty můžeš jenom hinder replenish. Nemůžeš zpomalit? Máš to vůbec zpomalení? Wound, hinder replenish, nemáš ty bláho, ty jsi v tomhle ohledu docela neschopnej. Block army ty máš, dobře, ale ty to nedáš. Přijde, že to strašně omezili ty agenty, že tam bylo víc možností, jakoby, dřív. Že jednak šlo zabíjet, jo, že, oni možná jako víc specializovali. A je to docela, jako nevím, no, je to takový otravný lehce, to specializování. A nemůžete je nasadit už ani. Dáme ho do armády. Teďka už nic dělat nechceme. Poslední grač je bitvy s nemrtvákama, no, tak to nás nečeká ještě hodně dlouho. A on dělá nájezd. On si myslí, že na mě udělá nájezd, jo. Sakryš, Grimgor vyrazil. Sakryš. My budeme muset verbovat. To není dobrý. To budeme muset doplnit stavy. Tak. A příjmy z železných zlatých dolů a z kamenolomů, anebo plus 10 vztah s Karakhirn. Prdím na to. Tohle musíme porazit, protože dělá nájezd, tak... Ach jo. Dobře. Budeme... To jsou jenom dvě kola tohle. Jsem přemýšlel o těch nových, no. Ale to jsou, jenom že mají velký zbraně. Naverbujeme takhle dva regimenty. A s tebou. Děláme to samý asi, co? Dáme jeden regiment pajzlíků. Zkus si zablokovat tu armádu. By bylo blbý, kdyby na nás zautočili zároveň nebo po sobě. Úspěch. Tak. Penízky nemáme. Nemáme. Jdeme dál. Přemýšlím, jestli v tom Iron... už tam je. Útočí. Ne, my zautočíme, ale přepadový postavení si dal. My tam upíři hrabata útočí na Zubar. Oakenhammer vyplenili asi. Počkej, jsem to nestihl se podívat. Prohráli nebo vyhráli? Asi vyhráli. To vyplenili nejspíš. Já přesunu. Přesuneme Grombrindala. To je super tady, jak jsou ty ozubený kola. A to je krása. Přesuneme Grombrindala. A... Možná zautočíme. Zautočíme na Grimgora. Společně s Okrypekelníkem. Já si myslím, že jo. Heleme se, dostali jsme ještě... The White Dwarf thinks his mentor Grungny. Super. Takže máme
To je všechno pro Grombrindala jenom. Tak. Plus 10 defense, obrana, plus 10 snížení nabíjení a plus 10 útok zblízka. Nebo 20%, je to nějak dlouho, je to 25 kol buff, jo? Je to 25-kolovej buff, ty kráso. Je to plus 20% výzkum, nebo rychlost výzkumu, minus 20% údržba všech jednotek. Všechno platí pro Grombrindalovu armádu. A tohle je čistě pro Grombrindala, plus 10 útok, plus 15 obrana a plus 30% zranění zbraní. A tohle je magické rezervy minus 15, nepřátelské magické rezervy. A doplňování ztrát plus 20, veřejný pořádek plus 10 a neposkrnění plus 20. Já si myslím, že teďka budeme potřebovat King of Grimnir. Tak, budeme muset podpořit armádu. Grimgor zapomněl na možnost našeho postavení. My tam nedojdeme pěšky, to znamená, že útočit bude muset okrypekelník. Okrypekelník získal bod. Tobě dáme zbroj, protože ty jsi dostal pěkně na budku minule. Tak, tohle je slabá armáda, stvořená goblinů a obyčejných orků, a tady černý orky jedny, to je v pohodě, nevím, co má tady, asi to nebude nic hroznýho. Takže, moje vize je takováhle. A tahle vize se mi docela líbí. Až je to jako automatický řešení, co to dělá? Plus 4 leadership. Jo, třeba sem. Tak. Až je to prostě zralý na automatiku, ale asi si to dáme, ne? Je to podzemní bitva ještě ke všemu. Což je super pro nás. A že si to dáme. Proč ne? Aspoň si užijeme nějaký vraždění zelených kůží. Okryho armáda povede čelní útok proti Grimgorovi. Ovšem, naše největší síla, Grombrindalova armáda, bude útočit přímo proti Grimgorovi z boku. Takže myslím, že Grimgor to má spečetěno. Jak vás postavíme, Oši? Třeba. Tak. It is a reckoning. OK, katapult nám tam nedostřelí, že? No, to je škoda, takže ho budeme muset postavit někam semhle, aby se i hned vydal vpřed. Když ono to asi nebude úplně potřeba. Barundine, jak vypadáš, kámo? Dobře, jaký kladívko má. Okry pekelník, hezky ty. Dobře, tak. Ano, ukřivdili nám. Hnusní to zelený. Zelenokošci. Tak. Před. Nevím, jestli tam vůbec ale doběhnete, protože přichází Grombrindal a rozebíhá se vpřed proti zeleným kůžím. Můj pane, neběžte sám, my pobížíme s vámi. Ale to zdá se mi poněkud nešťastné. Takhle rychle to rozmisťovat. Už po nás střílej těma svýma goblinama, parchanti. Ach jo. Jdeme tam, sešleme bomby. Kde okry? Katapult, sakryš.
Sem bys mohl jít. Pál, pál, pál. Vpřed, vpřed, vpřed. A... přeleďte. Pál. Tak. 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 Pál. Pál. Sem. Dobře, dobře, dobře. Vy předně. Na gobliny, ty ztratí morálku rychle. Útok. Ne, ne, změňte, změňte na orky. Útok. Útok. Před. Ty kráso. Hrozný masakry. Hrdinové sem. Gromridale. Před. Na ně. Na ně. Na ně. Na ně vpřed, vpřed, vpřed. Bomby, bomby, bomby. Musíme sem naházet bomby rychle. Tak, bomba. A sem, sem, sem. Na ně. Zautočte na tohle. Tak. FPS dostávají zase. Lehce. Napitel. Ty kráso. Tak. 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 Al. Vy byste mohli pálit třeba sem? Já nevím. Kde seš ty další? Sem třeba? Tak. Tak, co s touhle armádou? Před, už nic, už zdrhaj. Pál, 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 pál. Ještě odpálíte salvu? Zkuste sem na ně. Jo, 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 dobře, dobře, dobře. Hezký to útok. Lítající goblini tady. A ten přistál úplně vedle. Grombrindal. Au, tady se nějak zmohli ještě naproti toho goblini. Počkej, on není ještě úplně konec. Okej. Okay. Čerstvé regimenty sem. Sem. Sem, tak. Střelci. Sem. Vy tady zůstaňte. Vy se stáhněte, protože tohle není dobrý. Kde Gromrindal? Můžeš zabít toho jejich hrdinu, prosím, pěkně, děkuju. Vy se stáhněte, protože nevím, proč bojujete s jejich hrdinou. Tak vpřed, podpořte je tady. Vy se natočte a hezky to tady podpálíte. Uděláme takovou malou barbecue. Jo, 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 to víš, že to smrdí. A víš, že to smrdí vaší spálenou zelenou kůží. Útok. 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 Aaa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 
A to už je konec mapy. Pár šipek takhle. Ty vole, ještě jeden by měl přiletět, ne? Jsou tři přece. Tak nic.
Dobrý. Nice. Vítězství. Konec. To byla hezká bitva. To byla hezká bitva. Ty voleš. Jo, okry vlastně žádný ztráty, protože se nezapojil do boje. Katapult ale udělal docela slušný ztráty, to je hezký. Wow, tenhle udělal 100 ztrát, já jsem ho nechal bejt, no, to je to. To byla chyba. Já jsem ho nechal bejt, ale jinak nic. Akorát Grimgor. Krása. Pouze 216 ztrát. Kolik máme zajeců? 192. Jo. My jako úplně tak nějak jedno, jestli propustíme nebo ne, 1000 zlata je 1000 zlata. Možná se na nás budou některé frakce dívat asi trošku skrz prsty, ale... to nevadí. Dobře. Super. Super. Tak, tady se někde skrývá ten parchant z té krvavé ruky. To znamená, že Okryho stále necháme v postavení zde. Počkej, ty se už nemůžeš hejbat, sakryš. On mi zase uteče, ale. Co kdybych já si naverboval tohohle Joudu teďka a zautočil na něj, to by mi docela mohlo pomoct, ne? Já myslím, že bychom to zvládli i bez toho Joudy, ale... Já to chci nechat Grimgorovi. Grambrindalovi. I když mohl bych zkusit Brona, jestli náhodou nezablokuje tu armádu. 34%, ale jak to vyzkoušíme prvé. Úspěch. Paráda. To znamená, že ty se vrátíš zpátky. Kdyby náhodou nás chtěl přepadnout tady ten parchant. Ty bys mohl spojit tyhle z ty regimenty zase. Tak. Ano, to víme, kdo seš. A naverbujeme tyhle z ty. Naverbujeme i Trollslayery. Proč ne? Tak, ty jo, oni mají 9 rank, ty kráso. Dobře. A ještě ti dáme bodík nějaký a dáme ti do čeho bodík, ale... do toho doplňování ztrát, protože to máš docela blbé. A nebo... turn time minus... Passing of the Living Ancestor. Oh. Tohle je dobré. Tak. To je tohle, totiž ta událost, že jo? A ono mi to sníží, myslím, že o 10 kol. To, když se znova stane ta událost. Jo, dobře. Tak, zde v Iron Rocku můžeme tohle maximálně. A já bych tady rád postavil nějakou obranu, že jo? Ale tak budiš. V Černém kragu by to taky chtěl postavit nějakou obranu asi. Karas a Karaku. Tady můžeme stále nové budovy, to mě ale teďka úplně moc nebere. Bron Gundrikson, jo, vidíš to, hele, Block Army, dostaneš další bodík do tohohle. Tak, jo, on nebyl vidět zatím. Dobře. A diplomacie. Naše stará známá diplomacie, co tebe čeká? Nebo spíš, co ty nabízíš? What brings you before the heir of Lund? Agreed. Ti nám nabízejí úplně všechno. Akorát oni válčejí s nějakýma dalšíma parchantama, který já neznám, tak doufám, že nebudou chtít se přidat. Do války, to jsou Broken Nose, zlomený nos, frakce zlomený nos. My jsme zase první, na prvním místě, to je krása. S kým máme nejlepší vztahy? S Karakadrinem. Kde je na tom nejhůř? Barakvar. Máme s ním nejlepší vztahy. Tím pádem, my vytvoříme konfederaci. Počkej, jak je na tom? Je oblíhaný něčím? Není oblíhaný. My vytvoříme konfederaci. Paráda, konečně! S někým. A můžeš je s někým? Karakhirn.
to by nebylo docela dobrý, protože oni jsou úplně cesty někde. Karakazul, můžeme nějaký další? Nechcete nic? OK, Zuvbar. Vy byste chtěli, co? Potom, co vás tam... No jo, vy byste rádi. Ale já si nemůžu teďka dovolit bojovat s upířími hrabatama. To je moc daleko pro mě. Takže... Takže Barakvar, Konfederace. Já vám děkuji. Císařství, hele. Obchod. Výborně, konečně. Konečně obchod. Ty... Pohraniční knížata? Nechcete? To je vaše chyba. Nejmocnější národ trpaslíků. Jaký tady veřejný pořádek? Plus 3. Jak jsou tady na tom budovy? Budeme stavět hodně, takže tohle. A budeme rekrutovat. Ta armáda na severu je zbytečná, protože nebezpečí jde z jihu. Tak tě přesuneme, kamaráde. Přesuneme tě... přesuneme tě normálně, protože tady se někde skrývá ukrytá armáda, takže do barak dává z bagu. Ve Varenských kopcích nachází se něco? Ne, barak dává z bagu. Do Kakaras bychom potřebovali zlepšit v rámci nějakého... V rámci nějaké obrany asi. Obrana je tady chabá všude. Ale na to se podíváme až příště, protože teď už je konec. Já vám tedy děkuji moc za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.